Nasyli do piče, jsme mnou tam uvěděli. Žije. Kurva, neuvěřil. Odjel, ten se tady, a už to západá jak kurvící. Kurva, piče, ne. Neudělám to. Ale super. On je pěkně ožralej, a ty je... Hej, Oliv. Želka, počkej, rohem mě. Se na to. Ty čo to mrzne? Hyper. Ne? Tu normálně mrzne, že mi pero přestala stát. YouTube. YouTube. A to zahrál? Ale prostě, ale 18. Co? 18. Čo, já mám taky 16, ale tam v pohodě. Mám to v piči a možná se volali. Musíme objevit další možnost. Kde se střískáme? To je navrhane Ozzy Osbourne. Nevidíte. Ozzy Osbourne. Ochlání a to se ne. To piči, jo. Ukaž prdel, víš o tom, vole. Jo, je v okno, to vidí. Jo, dobrý, jo. Paní Ozzyjová mě... Fuck. Děrzu Českoslováky. To je píči, ukaž prdel na píči. Ozzy, to tvoje prdel je tak malá, že se nemám to čurák. Takže... Máš malou prdel. Ty kokot! Máš malou prdel na píči. Tak jeď, Oliv, jeď. Kamo. To bylo přímo Michael Jackson. Co odjíždí v poslední věze? To nespíval. Ještě zmáčklí do čela. Ani smích, ani pláč na vězně neplatí. Martin. Pojď to nastěhuj. Šipku tam, hoď tam šipku. Jo. Kolik máš tam? Ještě dělaj to. Šipku nebo čipku? Hoď tam šipku, Oli, do sněhu. Pojď, Oli, šipku do sněhu. Mají úplně voně. Pojď. Ale vlastně, teď dílí to můžem. Já stávaj. Želím cigo. Já půjdu cigán. Ne?
Hlední policie. Aby si šla. Hlední policie. Jedu. Olin, hoď tam tu šipku do sněhu. Olinus! Olin, hoď to tam. Olin! Olin, hoď tam šipku. Motherfucker! YouTube, vole. Olin! Hoj! Tam dělají si kozy. Ale jenom,